A to kazit tenhle krásný večer. Stejně je to všechno ve tvých rukou. A já si rád počkám. Zbytečně. Tak mi řekni, že tě to se mnou nebaví. Co se stalo? Viděl nás, Marek. Tím se to aspoň celý vyřešilo. Ne, tohle se nemělo stát. To stejně nezmíníš. Musím za ním. Ty jsi prostě nemohla pomoct, veď? Já? Ty. No, ty. Počkej, vždycky jen ty. Všechno musí být o tobě. Prácha, neblbý. Noč! Vůbec se do toho nemontuj. Fajn. Povedlo se ti to. Viděl jsem mě a tohle už fakt nevydejchám. Ale končím i s tebou. Co? My dva spolu končíme. Už nejsme kamarádi. Počkej, Mařenko, to neříkej. Nechci, chápeš? Počkej, já tě ale potřebuji. Ale já tebe ne. Ty jsi prostě nemohla mlčet, co? Zkus to ještě jednou mínu a tu ruku ti zlomím. Vypadni, už tady nejsi vítaná. Nech mě veď, já se to s ním chci vyřešit. Řekl jsem, vypadni. Já potřebuju mluvit s Markem. Ale on nechce mluvit s tebou. Vás, abyste jí dala okamžitou výpověď. Chápu vás, ale vy zase musíte pochopit, že to není tak jednoduché, už není ve zkušební lhůtě. Budete to muset vyřešit a vyhodit jí. Více o tom nechci bavit, dlužíte mi to. Vaše vnučka má nějakou pracovní smlouvu a my musíme dodržet zákon. I kdybych ji chtěla vyhodit, což tedy nechci, tak to není jednoduché. Takže ji nevyhodíte? Ne. To je vaše poslední slovo. Nezlobte se na mě, paní Novotná. To teda budu, protože jsem si myslela, že svoji vnučce zajišťuju to nejlepší vzdělání. A ona místo toho tady u vás vyváží hnůj a kdo ví, co ještě. Její práce není jenom o vyvážení hnoje. Tak to mě nezajímá. Buď to ji vyhodíte a ona zítra odjede do Ameriky, nebo vám naše firma už nedá ani korunu. A mně je jedno, jestli máme nějaké smlouvy. Radečku, můžu? Jasně, pojď. Žádnýho hladovýho neodmítnu. Já tady tentokrát kvůli hladu nejsem. Mně jde o něco jiného. Tak to už jsme si vysvětlili, ne? Ale ty nejsi můj typ, já tvůj taky ne. To by nedělalo dobrotu, jakýho chlapa nechce. Já se přesto ještě nevzdávám, ale kvůli tomu tady nejsem. No. Jde o něco jiného. No. A co? Odjedu, dojedu. Ale... pana Toula. Prosím tě, no tak to ti přeju, to jsem šťastný. Vy jste hezký pár, co se vyhodíte. Tak rychle se mě nezbavíš, podívej. Radku, já bych potřebovala, jestli by si nemohl každý odpoledne jednu nebo dvě porce z jídla, který ti zbydou, zabalit do krabičky a dát je dědovi do jedovi. On si může jídlo koupit, ne? Na tom parkovišti vydělává slušně, se myslím. No to jo, to on si vydělá, ale nekoupí si nic, protože ty jeho dcery mu všechno seberou. Radku, prosím tě, no... Jo, pardon. Ale ne, to... Ne, já nebudu rušit, já pro tohle to mám pochopení. Já přijdu později. To je... Zas budou řeči. Stejně si to o nás všichni myslej. Evo, nemyslej a nevěři ani tomu, co ty o nás říkáš. Myslí si, co chceš. Ale zpátky k panu Toulovi, tak co, najdeš pro něj něco? No jasně, tak to nebude problém, ale tohle by těm dcerám nemělo projít, to je týrání důchodce. Projde jim to, protože on se jich bojí. No a já nechci, aby jenom ty tučný dorty odmíny. Ale hladový ho nenechám, by bylo proti mý kuchařský etice. To si řek hezky, stejně si myslím, že se v tobě nepletu. A rozmysli si to, my bychom byli krásný pár. Budeme pár let tak v tanečních.